teď to je nahnělé. Oni mám dojem, že i vyplývávají pecku. No, oni ty jsou schopni vyplivnout pecku, představ si. Au! Ty tam po mě šlapeš, ty berane. Pojď. Kira. Počkej. Nechce. Au! Jsem si myslel, že po mně poleze ten pedál, ale to nechce. Tak bereme. Ovce, moje ovce, nech vás pase kdo chce, já vás pás nebudu. Hleď, už po mně leze, vidíš to? Už po mně leze ten pedál. Se, co ten beran dělá. Už po mně začal lézt ten beran. Já myslím, že už jsem je... Heleď! Když mě, už toho nechá. Hleď. Podívej se, jak mě tady atakuje ten beran. Normálně na mě skočil. Jak na mě leze. To jsi natočila? Natočila si, jak na mě leze? Jo. Tak dost. To mě nevidí. Já mi musím ti palíci a...